Ahoj, som Natka a vítam vás pri ďalšom dieli našej relácie TV na Muni TV, kde vám predstavujeme rôzne telesné, aby ste na začiatku semestra nemali žiaden problém pri ich vyberaní. Je 8 hodín ráno, no a v telocvični za mnou sa práve začal basketbal. Basketbal patrí k tým tradičnejším športom a sama ho pravidelne hrávam, no tak dúfam, že ma to takto na ráno trošku namotivuje a prebudí. Dovednosti jsou na prd. Protože v momentě, když ti jde kondice dolů a ty už nemůžeš, můžeš mít střelu jak Jordan a ani se tam neposuneš. Takže jde 45 vteřin naplno, on je vyvinný, vystřídáte se a takhle se vystřídáte dvakrát. Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Byla to takzvaná basket tabata. Není to úplně běžná součást. Studenti se naučí trošku něco z jiného než basketbalu. A u tohoto, v tomto případě je to hlavně ten princip tabaty, kdy je to intenzivní krátká činnost, krátká pauza, střídání těch jednotlivých pohybů. Takže pro získání kondice úplně ideální. No a ještě teraz jdeme na basket. Samozrejme vieme, čo si máme pod basketbalom predstaviť. Ale učia sa tu aj niečo iné, ako len, že hrajú basketbal? Vycházíme ze standardního tréninku a v každé tom tréninkové jednotce musí být rozcvičení, pak se opakují nějaké herní dovednosti, které už všichni znají, dvojtak, střelba. A podle toho, jak ta skupina je šikovná, tak přidáváme i něco náročnějšího, například zónovou obranu, která už je na ten systém a tu organizaci náročnější, ale většina těch skupin to zvládá. To má rovno vedie k tomu, aké rôzne výkonnostné skupiny sú. Tak sejde se nám v té hodině opravdu všechno. To znamená od výkonnostních hráčů, kteří hráli třeba i extraligu, až po ty, kteří měli basketbal jenom v rámci tělesné výchovy na škole, na střední. Takže naším největším úkolem je dát tu skupinu dohromady, tak aby si všichni zahráli, aby prostě stíhali všichni to tempo. A samozřejmě ten přístup je od těch slabších hráčů, že musí přidat, a od těch silných a zkušených hráčů, že musí dávat pozor a musí brát ohledy na ty, kteří jsou slabší. Ako je to s děvčatami? Jsou nějaké zvlášť hodiny pro děvčata a chalanov, alebo je to všechno spolu? Ne, dali jsme to všechno dohromady, protože zase je to motivační pro obě dvě ty skupiny. Přece jenom hráčky basketbalu jsou prostě taky sportovnější typy. Jsou zvyklí na to, že občas do nich někdo strčí, že je tam nějaký větší pohyb kolem, takže dáváme dohromady a všichni zvládnou. Bolo vidno, že si basketbalista, máš nějaké zkušenosti. Proč jsi si přihlásil tento předmět teda? Tak já jsem vlastně hrával 10 let v Olomouci, odkud pocházím. 3 roky zpátky jsem vlastně přestal kvůli škole nebo kvůli jako ostatním věcem. A teďka mi to přišlo jako takový dobrý návrat k tomu vlastně, co mě pořád baví, jenom na takové úrovni jako kdysi. A nevadí ti, že jsou tu možno aj slabší basketbalisti? Já si myslím, že i s těma v uvozovkách slabšíma stránkama se dokážem zahrát jako v pohodě a všichni se nějak tak jako zapojí, asi bych řekl. A naučil jsi se teda něco nové? Tak asi úplně něco nového ne, spíš takový oprášení starých základů a starých věcí. Takže pointa je, že se odreaguje, že zahráš si. Jo, v podstatě jo. Jsi tiež basketbalista,
Dal ti něco nové tento predmet, alebo sem chodíš hlavně preto, aby si si zahral? Dal mi to, že se udržujem v tom, že vstávám ráno, chodím sem cvičit a že se v tom udržím aj počas toho, že jinak jsem iba v škole a nerobím fyzicky takmer nič, ale asi nové veľmi nie. Sú tu aj dve baby, prispôsobujete sa im nejak? Tak snažíme sa stále, keď už hráme, aby hrali zároveň oni dve, aby sa spolu bránili, aby tam nebol ten jakýby výškový rozdiel medzi nimi. Beriem ich ako súčasť kolektívu. Tak basketbal je za mnou. Musím povedať, že pri úvodnej tabate som sa dosť zapotila a následná hra bola tiež dosť intenzívna. Ale podarilo sa mi dať zo pár pekných košov a teda môj cieľ prebudiť sa a nabudiť do celého dňa bol určite splnený.